I'm going to share a little bit of my story with you tonight. Dneska večer vám chci říct něco ze svého příběhu. And the whole message is if we can do it, you can do it. A ten vzkaz, který chci, abyste pochopili, je, když já jsem byl schopný to udělat, že vy jste taky schopni to udělat. So by the end of tonight, takže na konci dnešního večera you will know how to go diamond. Tečka. Budete vědět, jak udělat diamanta. Tečka. Yes. I'll just tell you a little bit about my childhood. Jenom vám řeknu něco málo z mého dětství. I was raised in a dysfunctional family. Já jsem byl vychovávaný v rodině, která nefungovala správně. My father was an alcoholic. Můj táta byl alkoholik. And a terrible spouse abuser. A strašně ubližoval mý mámě. There was a lot of violence, a lot of fighting between my parents growing up. Bylo tam hodně hádek a sporů mezi mýma rodičema, když jsem vyrůstal. And as a young boy, my sister and I went off to foster homes. A jako malí děti, moje sestra a já jsme museli jít k náhradním rodičům. And we came home when I was about 5 years old. Zase jsme se vrátili domů, když mi bylo asi 5 let. And my mom raised us. A pak nás vychovávala naše máma. So my mom is my hero. Takže moje máma je můj hrdina. And my father was never around. He was gone. A můj táta zmizel, už se neobjevil. My mother raised my sister and I and also 4 foster children. A pak moje máma byla schopná vychovávat nás a ještě další 4 nevlastní děti. She would work all night long at 2 different jobs at night. Pracovala celý dny, měla 2 různý zaměstnání. She would clean out airplanes and restock airplanes after we went to bed. Potom, co nás uložila do postele, tak přes noc šla uklízet letadla. And then when she was done with that, she would go work in a pizza shop. A když skončila úklid letadel na letišti, tak potom šla do pizzerie dělat noční úklid. So she would work all night long. Takže ona pracovala celou noc. And then come home and wake us up for school and take care of us during the day. A potom nás budila, vypravila nás do školy a pak se o nás starala přes den. So my mom was very, very inspirational in my life. Takže moje máma byla v mém životě velká inspirace. And when I was 18 years old, my mom passed away. Když mě bylo 18, tak moje máma zemřela. And that was I felt like I also died. V tu chvíli jsem měl pocit, že já jsem umřel taky. There was a big part of me that was lost after my mom was gone. Najednou jsem zjistil, že velká část mýho já je pryč, zmizela. I don't know if you can relate or not, but I didn't even have any desire or dream to live anymore. Já nevím, jestli někdo z vás si to dokáže vžít, ale já jsem vůbec neměl chuť pokračovat ve svém životě. So what I started doing was hanging around the wrong people. A v tu chvíli jsem se najednou chytil těch nepravých lidí. All the principles I was raised with. Všechny ty principy, na základě kterých jsem byl vychovávaný. I somehow forgot. Tak jsem na ně najednou zapomněl. And for about a 2-year period of time. A asi během 2 let. I was wandering around getting in trouble. Tak jsem se pořád jenom dostával do problémů. Because I was hanging around the wrong people. Protože jsem se chytil špatný party. And I ended up moving to Florida for a year. Na rok jsem se přestěhoval na Floridu. And it culminated in me getting in trouble and getting arrested and going to jail. A vlastně problémy pořád pokračovaly, navršovaly se, až jsem skončil ve vězení. I was raised a good boy. Byl jsem vychovávaný jako hodný kluk. But somehow there was a part of me that just was so desperate after my mom died. A pak se najednou ve mně objevilo kus něčeho, potom co moje máma zemřela. And then by hanging around the wrong people. A jenom tím, že jsem byl se špatnýma lidma. That's why I ended up in jail. Tak jsem se dostal až do vězení. Bad decisions. Špatný rozhodnutí. Spent a little bit of time there. Tam jsem trávil trochu času. My sister lived in Grand Rapids, Michigan. Moje sestra žila v Grand Rapids, Michiganu. And I called her from jail and she bailed me out. Já jsem jí zavolal z vězení a ona byla schopná mě tam odsaď dostat. And so I moved back to Michigan with my sister. Tak jsem se nastěhoval k sestře do Michiganu. Took care of my situation in Florida. Vyřešil jsem si svoje problémy na Floridě. And ended up living with my sister. A pak jsem zůstal žít se svojí sestrou. I was approximately 21, 22 years old at the time. Byl mi tenkrát nějakých 21, 22.
Ended up getting a construction job. Pak jsem si našel práci na stavbě. And after working construction for a few years, A potom, co jsem pár let pracoval na stavbě, decided to go off to college. jsem se rozhodl, že půjdu na výšku. And it was during that time I was going to college and working construction. A tou dobou, kdy jsem pracoval na stavbě a když jsem dělal vysokou školu, I met Kathy at one of the construction projects. jsem se seznámil s Kitty na jedné té stavbě, kterou jsme dělali. I had a new dream. Najednou jsem našel nový sen. My dream was to meet her and see if I could date her. Můj sen bylo jí nejdřív jenom vidět a pak s ní začít chodit. Remember what Dexter says, when the dream is big, the facts don't count? Pamatujete, co říká Dexter? Pokud ten sen je dostatečně veliký, tak na faktech nezáleží. I didn't know that at the time, but I was ready to start that type of philosophy. Já jsem tenkrát tohleto určení neznal, ale vlastně podle té filozofie jsem začal hodně rychle pracovat. So we started dating. Tak jsme začali spolu chodit. Finished my college, went through the police academy. Skončil jsem svoji vysokou školu, svoji policejní akademii. And achieved one of my goals, graduating from college. A tím jsem si splnil jeden ze svých cílů, že jsem měl vysokoškolské vzdělání. None of my family members ever went to college or even graduated from high school. Nikdo z naší rodiny nikdy neměl dokončenou ani střední školu. So I felt proud that I was able to graduate from college. Takže já jsem si připadal strašně pyšný, když jsem byl schopný dodělat vysokou školu. After college, I got my job in law enforcement with the Grand Rapids Police Department. Pak jsem po vysoké škole nastoupil k policii, pracoval jsem v Grand Rapids. And spent the next 7 years being a police officer. A pak jsem dalších 7 let byl policajt. And after 7 years of being a police officer, I had achieved my goal of getting a good job. Vlastně po 7 letech práci na policii jsem měl docela dobrý zaměstnání. But I was not achieving my dreams. Ale nebyl jsem schopný dosáhnout svých snů. All I've ever wanted in life Všechno, co jsem chtěl v životě, was to have a happy family. bylo mít šťastnou rodinu. Because I never had that growing up. Protože jsem nikdy šťastnou rodinu nepoznal, když jsem vyrůstal. I was working night shift at the police department. Na policii jsem pracoval noční služby. And there was a big affirmative action hiring and promoting procedure going through. A tam samozřejmě byly různé akce na podporu služebního postupu. So I was going to work third shift for the next 17 years. A já jsem věděl, že budu dělat pravděpodobně noční služby dalších 17 let. About 5 years into my career is when my sister called and offered me to take a look at the Amway business. Jsem byl u policie asi 5 let, když mi zavolala moje sestra a nabídla mi, jestli se nechci podívat na biznis. And I was looking. Preparedness and opportunity was ready to meet. A já jsem tou dobou právě něco hledal, o něčem jsem přemýšlel, takže připravenost něco hledat a příležitost se potkali v tom správném bodě. So when you're looking, when your window is down and you're looking, takže když vy máte stažený okýnko a hledáte něco, and you're sick and tired of being sick and tired of being sick and tired of the same old thing, a už jste unavený z toho, že jste pořád jenom unavený z toho, že jste unavený z toho, že děláte furt stejné věci, that's where I was when this business came along. Tak v takové situaci jsem já byl, když přišel ten business. I was not going to spend the next 30 years chasing little kids in stolen cars. Já jsem nechtěl další 30 let hledat malé děti a kontrolovat, jestli někdo neukradl auto. Although a noble profession, já jsem chtěl nějakou lepší profesi. It did not allow me to spend time with my family. A to, co jsem dělal, mi nedovolovalo, abych trávil čas se svou rodinou. So when we took a look at the Amway business, I had been 5 years on the police department. Takže když já jsem viděl ten Amway business, tak jsem měl za sebou 5 let u policie. I saw it and got excited right away. Jakmile jsem to viděl, tak jsem se tím hned nadchnul. To me, all I needed to know if it was legal, moral and ethical. Jediné, co jsem já potřeboval vědět, bylo, jestli to je legální, jestli to je morální, jestli to je etický. And if it was legal, moral and ethical, I was going to do it. A pokud to bylo morální, etický a legální, tak já jsem věděl, že to budu dělat. Kathy was not excited. Kitty nebyla nadšená. She didn't understand my situation, how I was raised. Ona nechápala moji situaci, v čem jsem já vyrůstal. Kathy came from a beautiful family. Kitty pocházela z nádherné rodiny. 2 boys, 2 girls. 2 kluci, 2 holky. Grew up in a little farmhouse. Vyrůstali na malé farmě. They always hugging and kissing every time they see each other. Když se potkali, tak si dávali pusinku a objímali se. I never saw that growing up. Já jsem tohleto nikdy neviděl, nezažil, když jsem vyrůstal. My mom was 53 years old when I was born. Mý mámě bylo 53 let, když jsem se já narodil. And my dad was 58.
a mému tátovi bylo 58. So by the time I was 10 years old, Takže když mě bylo 10 let, my parents were senior citizens. tak mí rodiče byli důchodci. So I have never met either set of grandparents. Takže já jsem ani nikdy nepoznal babičku, dědečka. Both set of grandparents were deceased before I was born. Obojí prarodiče byli mrtví ještě než jsem se narodil. So if you have grandparents, takže pokud vy máte prarodiče, be thankful. Tak děkujte. I see so many people that have arguments and they don't talk to their parents or their grandparents. Já znám tolik lidí, kteří se hádají se svýma rodičema nebo se svou babičkou, dědečkem. I would just love to meet grandparents. A já nevím, co bych dal za to, kdybych se s nima mohl jenom seznámit. So I could argue with them. Já bych je mohl poznat, abych se s nima mohl teda taky pohádat. Or your mom and dad. See, my mom and dad are both deceased, have been for many, many years. A nebo jaký to je mít rodiče, protože mý rodiče odešli strašně brzo. Be thankful for your parents and your grandparents if you still have them. Mí rodiče jsou mrtví, tak buďte rádi za to, že svoje rodiče máte. So we see the business. I start working at the police department. I've been there 5 years. Takže my jsme začali dělat tenhle biznis, tou dobu jsem byl 5 let u policie. I see Amway and I got a dream. A jakmile jsem uviděl Amway, tak jsem okamžitě našel sen. And I worked with 400 other police officers. A pracoval jsem se 400 dalšíma policajtama. And you spend 10 to 12 hours a day with them in a cruiser, you become real close. A když s nima trávíte 8 až 12 hodin denně, tak potom se dost dobře poznáte. So I've been at the police department 5 years now. Takže jsem byl u policie 5 let. I see the plan, I'm excited. Viděl jsem plán a nadchnul jsem se. And I told one of my friends that I worked with that I was thinking about getting an Amway. A řekl jsem jednomu z kamarádů, se kterýma jsem pracoval, že přemýšlím o tom, že bych vstoupil do Amway. And pretty soon it travels like wildfire through the whole department. A najednou jak divoký požár se to rozšířilo po celé jednotce. Within a couple days, all 400 of my partners knew that I was getting an Amway. Během pár dnů všech 400 mých spolupracovníků vědělo, že vstupuju do Amway. And they all start laughing at me. A všichni se mi začali smát. They'd say things like, I can't believe they suckered you into something like that. A oni říkají takové věci jako, to by netušil, že zrovna tebe vsáknu do něčeho takového. Don't you know that's been through here 10 years ago, 20 years ago? Co pak nevíš, že tuhletu věc tady už lidi dělají 10-20 let? See, people can't say that to you yet. Vidíte, tohle vám ještě lidi říct nemůžou. You wait for the next 10 or 20 years, they're going to say that. Počkejte, za 10, za 20 let vám to budou říkat. They're going to say things like, that went through here 10 or 20 years ago, like a disease. A oni vám to budou říkat, tahleta věc, tu jsme prodělali před 10 lety, budou o tom mluvit jako o nějaký těžký nemoci. They'll tell you that. Oni vám to řeknou. I would tell them to go get a vaccination shot because it's coming through one more time. Kdybych jim tenkrát býval řekl, dejte si pozor, běžte na očkování, protože ta nemoc přijde ještě jednou. You don't have to worry about that yet. Vy se toho nemusíte bát ještě takových věcí. They'd say things like this, if it's so good, Bernie, why isn't everybody doing it? Oni říkali, hele Bernie, jestli to je opravdu tak dobrý, proč to teda nedělají všichni? And 9 years ago, I didn't know what the answer was. I'd think about that. A před 9 lety jsem nevěděl, co jim na to mám říct, já jsem o tom přemýšlel. Today I know the answer. Dneska znám odpověď. Most people are lazy. Většina lidí to nedělá, protože jsou líní. Most people would rather sit home and watch the TV. Většina lidí radši bude sedět doma a čekat na televizi. They take out the electronic income reducer. Oni si berou do ruky ten elektronický snižovač příjmů. They go click, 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 click. Drží to dálkové ovládání a dělají klik, klik, klik. And they'll complain and criticize other people. Sedějí u televize a nadávají a kritizují na ostatní lidi. But not people with a dream. Ale to nejsou ty lidi, kteří mají sen. So they told me things like I would never be able to do it. Takže mi říkali takové věci, jako tobě se to nikdy nepovede. That it's been through here 10, 20 years ago. To už tady bylo před 10, před 20 lety. If it was so good, why wouldn't everybody do it? Pokud to je tak dobrý, proč to už dávno nedělají všichni teda? I heard all this stuff. Tak tohle to jsem pořád poslouchal. They laughed and laughed and laughed at me. Oni se smáli a smáli pořád. But one thing was for sure. Ale jedna věc byla jistá. They didn't know where I come from, my background. Oni nevěděli, kde jsem já vyrůstal. It hurt bad to have other people laugh at me. Mě strašně bolelo, když se mi ostatní lidi smáli. I look back and I am very thankful today that they all laughed at me.
Já vlastně, když se dneska dívám zpátky, tak strašně děkuju za to, že se mi tenkrát všichni smáli. That gave me the drive, the determination, the motivation to prove them wrong. To mi dalo sílu, odhodlání, motivaci k tomu, abych jim dokázal, že se všichni mýlej. Because if people don't believe you, time will prove you right eventually. Protože pokud vám lidi nevěří, tak čas vám dá za pravdu. So they laughed and laughed and laughed. Pořád se mi jenom smáli. And I'd go into a lineup at work. A já jsem si stoupnul na rozkaz v práci. And I had been driving all night long or all day long as soon as I had got off work the day before to show plans. A já jsem celý den po noční šichtě jsem projezdil, protože jsem ukazoval plány. So I was very tired and irritable when I got at work. Takže když jsem šel do práce, tak jsem byl utahaný a podrážděný. And they were still laughing and teasing me. A oni se mi pořád smáli, dělali si ze mě legraci. That's a bad thing, especially when you have a big gun. To je blbý, když si vás někdo dělá legraci, zvlášť v situaci, kdy máte dost velkou bouchačku na pase. And so I would stand in lineup. They would call out lineup. Takže já jsem stál na rozkaze v řadě. They would call us by car numbers. A tam vždycky nás vyvolávali podle čísla aut. And by this time now the sergeants and lieutenants and captains were thinking that I was the laughing stock of the police department. A tou dobou všichni ty seržanti, poručíci a kapitáni, všichni si mysleli, že já jsem ten, ze kterého si povinně všichni museli dělat srandu. They would call me the Avon lady. Oni mi říkali Avon lady. My car number, the car I drove, my car number was number 218. A číslo mého auta bylo 218. And so they would call out the car numbers and give you your assignments for the evening. Takže oni vyvolali to číslo vašeho auta a pak vám řekli, ve které oblasti a co máte dělat. You had to stand in line up with your toes on the line. Museli jste stát všichni v řadě se špičkama přesně na lajně. And they would inspect you, your uniform. A kontrolovali vaši uniformu. And then they would call out your assignments. A pak vám dali váš rozkaz. They'd start at the left. Začali na levé straně. They'd say car 210. A říkali auto 210. Your assignment tonight is residential burglaries. Vy máte na starosti dneska vykrádačky domů. Car 212, you're looking for stolen autos. 212, vy budete hledat ukradení auta. Car 214, your job tonight is prostitution. 214, vy dneska v noci budete po prostituci. Car 216, and they give them their assignment. Auto 216 a jim dali rozkaz. And they'd get to me. A pak přišla řada na mě. And they never called me by my car number anymore. A nikdy už mě nevyvolávali podle čísla auta. They'd say Kapitán Amway. A říkali Kapitán Amway. And I go, yes sir. A já jsem říkal, ano pane. And then I could look at people on either side of me and they're going. A pak jsem se díval na ty lidi, kteří stáli po stranách, jak k sobě dusejí smích. They were laughing at me. Smáli se mi. The captain, the lieutenant was laughing at me. Ten kapitán se mi smál. He'd pull his hat down and he'd go. I on stáhnul čepici a smál se pod kšiltem. I did not laugh. Já jsem se nesmál. I stood there and I said, yes sir. Já jsem tam stál a řekl jsem, ano pane. They said, Kapitán Amway. I said, yes sir. Říkali, Kapitán Amway. Já říkám, ano pane. Your assignment tonight is residential B&Es in the southeast side of town. Vy budete mít na starosti hloupačky na jižní straně města do baráku. And so they'd go on down the lineup and everybody would have their little laugh at me every night at work. Takovýhle nástup byl každý večer a každý večer se mi všichni vysmáli. Deep down that hurt. Tam někde v hloubce to strašně bolí. And I thought if you're laughing at me, you're laughing at my family. Já jsem bral takhle, pokud se smějete mně, tak se vysmíváte mojí rodině. So I'd smile. Tak jsem se navenek usmál. And I'd say to myself, you'll eat those words someday. A v duchu jsem si říkal, jednou tyhle ty věci, které říkáte, budete muset sežrat. So maybe you need a few more people laughing at you. Takže možná i vy potřebujete jenom pár lidí, kteří se vám budou smát. Then I'd go out on patrol. A pak jsem šel na službu. And I would be out doing my work at night in my cruiser. A já jsem strávil noční službu v autě. And then the other officers on duty. A vlastně jsem byl s svým parťákem a s těma ostatníma kolegama, kteří měli službu. They would pick up their mic and they would call to me, Kapitán Amway, this is car 210. A oni přes vysílačku na mě mluvili, Kapitáne Amway, tady je auto 210. Can we meet you up at the local McDonald's? Můžeme se s tebou prosím setkat tam u tebe v McDonaldu? And so any citizen that had a scanner, a police scanner, all throughout our county would hear that. Takže každý člověk, který byl schopný si chytit vysílačky mezi policajtama, tak věděl, kdo jsem já. So not only was the police department kind of laughing, but now they had the whole county that had police scanners kind of laughing.
Takže nejenom, že se mi smáli všichni policajti, ale smáli se mi i lidi, kteří měli něco s policií společného. More determination. I'm going diamond. Tečka. Jenom ještě víc odhodlání. Jdu na diamanta. Tečka. Maybe it would help you better if more people would laugh at you. Možná i vám by pomohlo, kdyby se vám víc lidí smálo. You would find out what you're made out of. Pak byste zjistili, z čeho jste stvořený. Because people with integrity expect to be believed. Protože lidi, kteří mají integritu, tak ty očekávají, že se jim bude věřit. And when they're not, a když se jim nevěří, they let time prove them right. Tak využijou čas k tomu, aby dokázal, že měli pravdu. 6 months after getting into the business, 6 měsíců potom, co jsme vstoupili do biznisu, we hit silver producer. Jsme byli silveři. And I made in that month as a silver producer. A ten měsíc jako nová 21, jako nový silver, in my pocket $3,200. Jsem vydělal, ve svý kapse jsem měl $3,200. That's more than I made in a month at the police department. To je víc, než jsem vydělal za měsíc u policie. It was not funny anymore. Už to nebyla sranda. I made 400 copies of my bonus check. Z výpisu, který jsem měl, jsem udělal 400 kopií. Now I don't recommend you do this. Já vám nedoporučuji, abyste to takhle dělali. I made 400 copies of my bonus check and put it in all their mail slots. Udělal jsem 400 kopií mýho výpisu, jak jsem dostal peníze od Amway, a dal jsem to každému do jejich schránky. I took a big red pen and put a big smile face on it. A na tu kopii jsem červenou fixou udělal krásný usmívající se obličej. And then I just stood in line up and smiled. A pak jsem jenom stál v řadě na rozkazy a usmíval jsem se. It became very quiet in there. Najednou tam bylo ticho. Not funny anymore. Už se nikdo nesmál. And a few of them would say, well, that's not bad for your last 6 months of work in there. A někteří z nich říkali, člověče, víš, to není špatný za 6 měsíců té práce, kterou tam děláš? I said, that was last month. You wait till next month. Já jsem říkal, tohle bylo za minulý měsíc, počkejte, co bude za příští měsíc. Every month thereafter, I showed him my bonus check. A potom každý měsíc jsem jim pravidelně dával do schránky můj výpis. I did not make many friends. Měl jsem tam pořád míň a míň kamarádů. I felt like I had leprosy. No one wanted to come around me. Najednou jsem měl pocit, jako že mám lepru, prostě, že nikdo nechce být okolo mě, když se mě bojí dotknout. I was now having fun. This is fun. A v tu chvíli mě to začalo bavit, byla to sranda. Revenge, sweet revenge is massive success. Sladká pomsta, to je obrovský úspěch. Would you like to do that? Udělali byste tohleto rádi? Months, a year and a half into the business, za 18 měsíců, po roce a půl biznise, we were qualified emeralds. Jsme kvalifikovaní smaragdi. And Kathy had retired from her job. Kathy už skončila ve svém zaměstnání. 26 years old. Bylo jí 26 let. At 29 years old, I stayed one more year at the police department. Když mě bylo 29, zůstal jsem ještě jeden rok u policie. At age 29, a ve věku 29 let, I went in and gave my retirement letter. Tak jsem nám přišel a dal jsem jim dopis, že končím. No 2 weeks notice. Ne žádný 2 týdny dopředu. Nothing. Nic. See ya. Přišel jsem tam a nazdar. Hasta la vista, baby. And so right from there, I would get up every morning like I had a job. A od té chvíle jsem každý ráno vstával, jako kdybych měl zaměstnání. Because I was scared and I was still an emerald. Já jsem se bál, byl jsem pořád jenom smaragd. And I didn't have a job no more. A neměl jsem zaměstnání. So I had gave up my paycheck. Takže jsem se vzdal svý výplaty. So I got up every morning and put my shirt and tie on. Tak jsem se každý ráno vstal a dal jsem si na sebe košili a kravatu. And I'd go out every day and meet new people. A každý den jsem šel se seznamovat s novýma lidma. Hi, how you doing? Hi, how you doing? Hi, how you doing? Ahoj, jak se máte? Ahoj, jak se máte? Ask them, do you ever look at other ways
ever look at other business opportunities? You ever look at ways of making more money? Ptal jsem se jich, díváte se na různý způsoby, jak se dá vydělávat peníze, nebo nechtěli byste mít svůj vlastní biznis? I made Amway my new job. Já jsem si udělal z Amway moje nový zaměstnání. It pays much better than a job. Je to placený mnohem líp než zaměstnání. I did not sit back and just enjoy the life because I was afraid of not having a job. Já jsem si nesednul, že bych si odpočinul a že bych se kochal tím, jaký mám životní styl. Já jsem měl divný pocit z toho, že nemám zaměstnání, tak jsem si ho udělal. It was a false sense of security, me having a paycheck, a job. Pro mě mít pravidelnou výplatu za zaměstnání byl takový falešný pocit jistoty. I think that from what I understand from your country, a co já chápu tady ve vaší zemi, communism is also a false sense of security. Komunismus je taky falešný smysl jistoty. So I got up every morning like I had a job. Takže já jsem vstával každý ráno, jako kdybych měl zaměstnání. And went to work for myself. A šel jsem pracovat pro sebe. I get up and make some contacts. Já jsem dělal nějaký kontaktování. I set some appointments. Domluval jsem si schůzky. I'd show the plan. Ukazoval jsem plán. And I'd follow them up. A pak jsem dělal follow-upy. And the next day I'd get up and I'd make some contacts. Příští den jsem vstal, udělal jsem kontakty. I'd set some appointments. Domluvil jsem schůzky. I'd show some plans. Udělal jsem nějaký plány. I'd follow them up. A pak jsem dělal follow-upy. You know what I did the next day? Víte, co jsem dělal ten další den? I'd make some contacts. Já jsem si udělal nějaký kontaktování. I'd set up some appointments. Domluvil jsem schůzky. I'd show some plans. Ukázal jsem plány. And I'd follow them up. A pak jsem dělal follow-upy. You know what most people said? Víte, co spousta lidí říkalo? I'm not interested. Nemám zájem. You know what I do the next day? Víte, co jsem dělal ten další den? I get up. Jsem vstal. I'd make some contacts. Udělal jsem si kontakty. I made a goal that I was going to meet 5 new people every day, period. Dal jsem si cíl, že se seznámím s 5 novýma lidma každý den. Tečka. That's all there is. To je všechno, co je potřeba. Can you say that? Make some contacts. Jsi schopný to říct, udělat kontakty. Set some appointments. Show the plan. Follow up. Make some contacts. Set some appointments. Show the plan. Follow up. You know how to go diamond? Víte, jak se dělá diamant? Make some contacts. Set some appointments. Show the plan. Follow up. After I went emerald, potom, co jsme byli smaragdi, I get up in the morning, jsem vstával každý ráno, I make some contacts, udělal jsem nějaký kontakty, I'd set some appointments, domluvil jsem schůzky, I'd show the plan, ukázal jsem plány, I'd follow them up. A pak jsem dělal follow-upy. Okay? Okay? I did that for the next year. To jsem dělal ten další rok. The next 12 months. Těch dalších 12 měsíců. Guess what happened? Hádejte, co se stalo. I went into diamond qualification. Šli jsme do kvalifikace na diamanta. Surprise? Překvapení? No surprise. Žádný překvapení. I'd get up every morning. Já jsem vstával každý ráno. I'd make some contacts. Udělal jsem nějaký kontakty. I'd set some appointments. Domluvil jsem schůzky. I'd show the plan. Ukázal jsem plány. I'd follow up. A pak jsem dělal follow-upy. A lot of distributors would say, how do you go diamond? Hodně distributorů se mě ptá, jak se dělá diamant. I'd say I get up every morning. Já říkám, vstávám každý ráno. I'd make some contacts. Udělám nějaký kontakty. I'd set some appointments. Domluvím schůzky. I'd show the plan. Ukážu plán. And I'd follow them a pak up. dělám follow-up. That's how you go diamond. Tak se dělá diamant. So it doesn't matter when you got in Amway. Takže vůbec nezáleží na tom, kdy jste vstoupili do Amway. The clock will start ticking for you going diamond when ty hodiny začínají tikat pro vás na cestě k diamantu. When you get up in the morning. Když vstanete ráno. When you start setting, making some contacts. Když si uděláte kontakty. You set some appointments. Domluvíte schůzky. Show the plan. Ukážete plány. Follow up. A uděláte follow-upy. If you've been in the business for 2 years. Takže pokud jste v biznise 2 roky. Your diamond clock doesn't start ticking. Tak možná vaše diamantové hodiny ještě nezačaly tikat. Until you start every morning. Dokud nezačnete každý ráno. Or if you have a job. Nebo pokud máte zaměstnání. Every afternoon. Každý odpoledne. Or every evening. Nebo každý večer. The clock will start ticking 0 to 2 years. Takže ty hodinky začnou tikat od 0 na 2 roky. Every day. Každý den. Just like you go to work every day. Přesně jako kdybyste šli do práce každý den. Most people are a go-getter at work every month.
Většina lidí dělá svého go-gettera v zaměstnání, že opravdu chodí každý den poctivě do práce. I think you should be a go-getter in your own business. Já si myslím, že byste teda měli dělat go-gettera i ve svém biznise. You're a go-getter at work. Jste go-getteri v práci? You show up at work every day. Chodíte do práce každý den? Be a go-getter in your own business. Tak buďte go-getteri i ve svém vlastním biznise. Get up in the morning. Vstaňte každý ráno. Make some contacts. Udělejte nějaký kontakty. Set some appointments. Domluvte schůzky. Show the plan. Ukažte plán. Follow up. A dělejte follow-upy. This is not a difficult business. To není těžký biznis. You win in this arena right here. Vyhrajete ten svůj biznis tady v té aréně, právě v hlavě. All the people are going to be laughing at you in the background. Hodně lidí se vám bude smát ve vašem okolí. Maybe they don't laugh at you in your country. Možná ve vaší zemi se vám nikdo smát nebude, já nevím. Maybe that's just in the States. Možná to je jenom v Americe. Because it's been there 39 years. Protože tam už to existuje 39 let. But they laugh at us. Ale tam se nám smáli. And they tell us that it's been through here 20 years ago. A oni nám říkali, to už tady tudy prošlo před 20 lety. This area is saturated. Tahle oblast je přesycená. And the people are talking. A ty lidi mluví. But I get up every morning. Ale já přesto stávám každý den ráno. I make some new contacts. Udělám nějaký nový kontakty. I set some appointments. Domluvím schůzky. I show the plan. Ukážu plán. Follow up. A pak dělám follow-upy. You have made Kathy and I feel so welcome. Vy jste se postarali o to, aby Kathy a já jsme se tady připadali tak výjimečně. We have new friends. Máme nový kamarády. We're going to go back home and tell them about all your stories. My pojedeme k nám domů a řekneme jim o vašich příbězích. That the average income is $200 a month. Že ten průměrný příjem tady je $200 měsíčně. That many people don't have cars. Že tady spousta lidí nemá auto. That you have big dreams. Že máte obrovský sny. You have tremendous obstacles to overcome. Že máte spoustu překážek, které musíte překonat. But you are not lazy. Ale že nejste líní. A lot of Americans are lazy. Hodně Američanů je líných. They pull out their electronic income reducer. Oni vytáhnou svůj elektronický snižovač příjmů. And they go click, click, click. A dělají cvak, cvak, cvak. And so you're here today. A vy jste dneska tady. I expect you to go diamond. Tak já očekávám, že budete diamanti. I expect no less. Já neočekávám nic míň. Remember. Pamatujte. Make some contacts first. Nejdřív udělat kontakty. Set some appointments. Domluvit schůzky. Show the plan. Ukázat plán. And follow them up. A pak follow up. We love you. Thanks for coming out tonight. Máme vás rádi a dobrou noc.